V hasičské zbrojnici v Milíně na Příbramsku v pátek 8. února roku 2013 proběhla za účasti hejtmana Středočeského kraje Josefa Řiháka výroční schůze 4. okrsku sboru dobrovolných hasičů. Hejtman Josef Řihák poděkoval hasičům za pozvání a seznámil všechny přítomné s plánovanými akcemi H. Diskutována byla také otázka financování hasičských sborů, konkrétně možnost, aby pojišťovny hasičům povinně přispívaly na jejich provoz, jelikož jsou to právě oni, kdo zachraňují nejen lidské životy, ale i majetek, za který pak pojišťovny nemusí vyplácet tak velké finanční prostředky. Josef Řihák ujistil přítomné hasiče, že pro tento návrh, který byl již několikrát projednáván v parlamentu, sám hlasoval. Bohužel se ale dosud nepodařilo pro něj najít napříč politickým spektrem dostatečnou podporu. V sobotu 9. února se všichni dobrovolní hasiči poté mohli bavit na hasičském plesu v příbramské Sokolovně.